Tyto sutiny obýval Martin Vondrouš a jeho 4 rottweileři. Jak sami vidíte, objekt nebyl správně zabezpečen a tudy se pes nejspíš dostal ven. Rottweiler se dostal ven, kde zaútočil na pudla paní Vlasty Zikové, která se ho snažila zachránit a následky má dodnes. A to několik stehů na ruce a zraněného psa, o kterého musí denně pečovat. Slyším křik nějaký paní, tak se podívám a přihnal se pes černý pana Vondrouše. No a začal kousat Peginku, trhal jí za záda, tak jsem se jí snažila bránit. Dívejte, jaký tam je pořádek. Tomhle tom nemůžou přece přijít. Jsem věděla, jako oni napadávali i dál psy, a takže jsme chodili dál od nich radši, no, pro jistotu. Není to poprvé, co byly s rottweilery Martina Vondrouše problémy. Zvířata už několikrát utekla a útočila na králíky a slepice obyvatel obce. Problémy jsou tady s tímhle člověkem vlastně od začátku, kdy je majitelem té nemovitosti, ve které vlastně ty psy chová. Zvířata jsou nyní v útulku v nedalekém Chlumu. Podle ošetřovatelů byla zvířata ze začátku hodně nervózní, dnes už jsou ale klidnější a nejsou nebezpečná. Pomaličku si vyjasňujeme, kdo je tam pánem, takže díky tomu, že je tam krmím a ošetřuju, tak si na mě psi zvykli a já s nima nemám jediný problém. Policie teď majitele zvířat hledá, aby ho vyslechla. Hrozí mu obvinění z neumyslného ublížení na zdraví. Psi může dostat zpět pouze v případě, že jim postaví kotce, aby mu nemohli utíkat. Zuzana Doušová, RTA Ostroměř.